Každý asi ví, že infračervené záření působí jako teplo a proto se jeho využití nabízí tam, kde si můžeme prohřát celé tělo, tedy v sauně. Proto jsem tady s panem Šerákem, dobrý den, který mi jistě řekne, proč bych si měla koupit infrasaunu, proč ne třeba tu normální. Takže klasická sauna funguje jako potírna, takže při vysokých teplotách od 90 do 100 stupňů a funguje vyloženě na prohřátí těla plný toxinu. Kdežto klasická infrasauna, ta funguje na principu infračerveného záření, tudíž nám prostupuje do hloubky svalové tkáně a tím nám vlastně to tělo léčí. Má to blahodárný účinek na zvyšování imunity, detoxikuje tělo, odstraňuje nám bolesti kloubů a svalů, napomáhá při léčbě různých kožních onemocnění. A co je třeba zajímavé pro ženy, pomáhá nám snižovat hmotnost a napomáhá nám při odstranění celulitidy. To není možný, to bych tam zavřela na několik let. Že nemusím v tom cvičit teda, jako určitě to na tu celulitidu. Normálně to opravdu právě funguje. Právě bez jakéhokoliv pohybu snižujete svoji váhu. To je výborný. Co k tomu vlastně ještě potřebuju? Když bych se teda rozhodla pro ten nákup, tak potřebuju asi prostor a co ještě jiného? Infrasauna je naprosto jednoduchá na stavbu. Opravdu to dokáže zvládnout člověk sám, je to jednoduchá stavba a stačí nám pouze zásuvka na 220. V tom je výhoda infrasauny. Jenom, nic jiného nepotřebuju. A když jsme u té zásuvky, jaký to má odběr? Samozřejmě záleží na velikosti infrasauny a počtu topidel, ale pro srovnání při dnešních cenách energie je to řádově 15 korun za jeden saunovací proces. A ten trvá jak dlouho? Je to 40 minut. Tak to je docela dobrý, to se dá i denně, 15 korun, to docela jde. Ale řekněte mi ještě, je to přece jen taková velká věc, velký nábytek, můžu to dát do jakékoliv místnosti? Infrasauna je opravdu jednoduchá v tom, že se dá umístit do koupelen, obývacích pokojů, do ložnic, do sklepů, opravdu tam, kde máme zásuvku na 220 a prostor. A mohla bych si tu infrasaunu dát třeba i ven? Ano, novinkou jsou infrasauny, které jsou určené na zahradu. Ty jsou rozdílné v tom, že mají silnější izolaci, speciální povrchový nátěr a speciální střechu. Z jakých materiálů se infrasauny vyrábějí? Takže nejčastěji se používá červený cedr, severská borovice, což je hemlok, a pak jsou zajímavosti designové sauny, kde interiér je také z hemloku a venek je opláštěn kovem v několika designových provedeních. To vypadá taky moc hezky. Samozřejmě jsou rozdíly také ve velikostech těch saun. Ano, infrasauny se vyrábějí pro 1 až 6 osob. Tady třeba je největší model infrasauny, která je určená pro valné centra a kosmetické salony. Tam už se vejde 6 lidí. To je pro 6 osob a další zajímavostí jsou infrasauny, které jsou určené pro tělesně handicapované občany. Ty mají bezbarvý přístup a rozšířené dveře. Pojďme ještě k vybavení. Co všechno mají vlastně infrasauny? Infrasauny jsou standardně vybaveny digitální regulací, rádiem, které má připojení pro MP3 přehrávač, vstup pro SD kartu a USB připojení. Pak zajímavostí je ozongenerátor a ionizace, která má blahodárné účinky pro astmatiky a alergiky. A samozřejmě infračervenými zářiči, které jsou buď to keramické nebo karbonové. Aha, to jsou dva druhy. A jaký jsou mezi tím rozdíly? Keramické zářiče mají větší účinek při náběhu, kdežto karbonové mají větší rozptyl a mají delší životnost. Aha, takže tam jde o to, že nabíhá to teplo, jako když si zapnu tu saunu, tak tam hned můžu jít, anebo musím počkat, až mi to teda naběhne? Ano, na rozdíl od finských saun, kde čekáte zhruba 3/4 hodiny, než ta sauna se natopí na požadovanou teplotu, tak u infrasauny vlastně vlezete okamžitě při sepnutí. Hned, když to zapnu, tak tam můžu jít? Hned, jak sepnete ovladač, tak můžete do infrasauny vlézt a užívat. Neuvěřitelné. A počkám si teda, až mi to dojde do těch přibližně 50 stupňů. A pak už je ten proces saunování stejný, to znamená 3x se spotím a 3x vyběhnu do ledové vody. U finské sauny musíte projít 3 procesy, to znamená saunování, ochlazování, saunování, ochlazování, kdežto infrasauny opravdu projedete procesem 40 minut a pak stačí jenom odvětrat a rehabilitovat. Aha, takže už vůbec nemusím. Tak samozřejmě, protože jsem spocená, tak samozřejmě se asi umeju, když bych teda šla někam dál. Ale jakoby nemusím, mohu se tedy normálně jenom odpočinout doma. Přesně prostě radle, jak to bývá. Tak teď už víme kompletně všechno. Díky moc a nashledanou. Já taky děkuji. No a pokud vás infrasauny inspirovaly stejně tak jako mě, tak příjemné pocení.